točí. No a já se omlouvám, nebo zamkala, bo můj fotbal, můj telefon. S3. Zrcadlovka to bude. S3, moje. A je to zrcadlovka, To je S3 mini. On je přerušil už stokrát. A možná uvidíte videa, které se vám budou líbit a některé ne. Tak prosím, pište o nás nějaké pěkné videa, nějaké pěkné to do chatu, něco pěkného, nehnusného a neuražíme nějaké berry, to se omlouváme. Kdybyste si mysleli, že uražíme, tak začneme zase mluvit o co budeme točit. Ahoj, ale teďka byste říct, že možná budeme točit GTA 5, že? Jo, na Xbox 360 možná budeme točit. A možná i bude Assassin's Creed 2 a ještě bude možná Mafia 2, že? Jo, a možná uvidíte, jestli to je velmi. Jak se to bude stojí. Jo, vlastně budu to výzvy, ale mohli bychom jim i třeba natočit takové špatný, nemoc dlouhé. Jediné za každý týden. Video. A vlastně my máš ne, ještě náš kamarád vlastně má taky nastavit na telefonu, že to vydrží a pro nás je, takže bys to mohl nechat točit. Tak to bychom to postavili do znamená. Tak my jsme nerozumí, tak přerušíme video. Ne, ještě nekonec, počkej. Kámo, počkej, co děláš? To bude ti výzvy, co to nám. Tak, puste. A jestli se ptali, jsme bráchové, to je chovat. Jsme jenom bratranci, oni musíte je dále dostat. My dostat říkat. Ale... A on mě zbil 100krát a najednou dostal, že mu tekla z nosu krev. A potom má... A mohu vypadat zuby, potom má také... Tak, zuby. Jo, já jsem dostal. Bylo 5, to bylo 6. Brácho se spadl do schodu. No, já jsem tě zbil. No, já jsem tě ždukla, to jsem ti dala. Kámo, víš co, ty se mě brácho to nemůžeš napálit. Víte, co on dělá? Pojď sem, on vás takhle chytne, a bude vás takhle točí. Já nedělám tohle. A on bude takhle točí a potom vás pustí a vy spadnete. A on si myslí, že... To je diktátor. Ne, to druhou. Já jsem ho tak chytla a vždycky tak udělal. Hodím ho na zem. No a to je zrovna. Ale já bych si tomu dal tak. To si ty nejde, to si nemůžu nám. Já musím hodit. Ale nevyjdu z výzvu, protože se zdělal. Ne, ale ti udělal si tohle. Udělal tady tohle? To jsi neudělal. Jo, neudělal. Tak, přerušíme video. Ne, počkej, ještě ne. Vidíte můj fotač? Napůjde mu tady do pusy. Brácho. Já můžu prosím, že se teďka na mě já se dělám srandu, nebo Michal, já na něm nevím, někdy, nebo jim brzec, tak ho nechám být. A i on nechá mě být, doufám. Co on dělá každý den? A my vzducha ze schodu. Mám tak placku, a on žálí, hodí mě ze schodu a tak mám placku. Nemáš jenom prasku, jako. Vykáš placku. Jsem měl tak kopeček. Jsem začal jíst, jenom... Ale kdyby se ukázal rukavě, tě nejde vidět. Jenom... Kuf, panda jsem. A oni byste cifry. Dostali šoku. Ne, já si dám jsem dračice. Mám moc šifu, jak bůh. Počkej, no žádnou, ale musíme udělat vysmoukané. Jsem místě šupu. A musíme si udělat pozice, počkej. Počkej, já můžu jít na boj. Já vždycky tam. Když jste se ptali, kde jsme v kuchyni. To bylo takové. Sakra. Já neumím moc mluvit, tak se omlouvám. A můžeš být až tady na pozici, víš?